kardinál Tarcísio Bertone, státní sekretář a další, se velmi srdečně a úctivě loučí s Benediktem XVI. Také on se dnes rozloučil s kardinály, můžeme vzpomenout na jeho slova. Svatý otec během promluvy ke kardinálskému sboru z dnešního dopoledne řekl: snažili jsme se sloužit Kristu a jeho církvi s hlubokou a úplnou láskou, která je duší naší služby. Snažili jsme se dávat naději, která k nám přichází od Krista a která jediná může osvítit naši cestu. Chtěl bych vám zanechat jednoduchou myšlenku, kterou mám silně přítomnou ve svém srdci. Je to úvaha o církvi, o jejím tajemství, které vytváří pro nás všechny, můžeme říci, důvod a vášeň našeho života. Vypomohu si slovy Romana Guardiniho, která napsal právě v roce, ve kterém koncilní otcové odsouhlasili konstituci Lumen Gentium. V jejím posledním části mi Guardini napsal osobní věnování. I proto jsou mi slova této konstituce vzácná. Guardini říká: církev není nějakou instituci vymyšlenou a sestavenou u zeleného stolu, ale je to živoucí skutečnost. V této chvíli můžeme být svědky této živoucí skutečnosti. Mohli jsme vnímat veliké dojetí. Svatý otec řekl ve své promluvě, že církev žije v čase a roste tak jako každá živá bytost tím, že se mění. A přesto její podstata zůstává stále stejná a jejím srdcem je Kristus. Zůstávejme sjednocení, drazí bratři, v tomto tajemství. V modlitbě, zvláště v každodenní eucharistii, a tak slušme církvi a celému lidstvu. To je naše radost, kterou nám nikdo nevezme. V kardinálském sboru je také budoucí papež, kterému už dnes slibuji svou bezpodmínečnou úctu a poslušnost. Nyní už papež směřuje k připravené helikoptéře. Předpokládá se, že let bude trvat 20 minut. V Castel Gandolfo ho přivítá kardinál Giuseppe Bertello, prezident guvernatorátu městského státu Vatikán. A bude zde také přítomný biskup z Albána, z diecéze, do které Castel Gandolfo patří, monsignor Marcello Semeraro. Samozřejmě i starosta městečka, místní farář. A všichni, kteří chtějí Benedikta 16. pozdravit, a bude pozdraven také zvláštním způsobem. Rozezní se... Po celé diecezi Albano se rozezní zvony na znamení přivítání svatého otce. A potom v 17.30 Benedikt 16. vykoná poslední veřejný akt. Z balkónu apoštolského paláce pozdraví všechny přítomné na náměstí. V této chvíli je na náměstí v Castel Gandolfu přítomno více než 8 tisíc lidí a právě v těchto minutách začíná modlitba růžence za svatého otce. Dříve pobývaly řeholní sestry. Svatý otec by měl v Castel Gandolfu strávit přibližně 2 měsíce a poté se vrátit zpátky do Vatikánu. Tak jak řekl včera při generální audienci, zůstávám v ohradě svatého Petra. Budeme moci sledovat také atmosféru
následujících okamžiků. Za chvíli svatý otec odletí směrem ke Castel Gandolfu. Jeho let pravidelně křižuje také trasu, na které je česká papežská kolej Nepomučenů. A dnes vám chceme ještě jednou vyjádřit veškeré díky. Zborově vám opakujeme typické poděkování z vaší rodné země. Vergelt's Gott, Bůh vám odplať. Neslyšíme jen motor helikoptéry, ale také zvuk zvonů. Také tímto způsobem se loučí Řím s Benediktem XVI. Svatý otec nenechává nikoho na pochybách, že on odstupuje ze svého úřadu, ale zároveň církev a život církve pokračuje dále. Tímto je vzorem člověka, který si je vědom svého úkolu a svého úřadu, ale zároveň také si je plně vědom toho, že církev je Kristova. Církev není nás lidí, ale je to živoucí tělo Kristovo. Čili svatopetrské baziliky zní zvony a režie nám nabízí obrázek posledního odletu Benedikta XVI. Církev znamená mít také odvahu činit obtížná, bolestná rozhodnutí a přitom mít neustále na zřeteli dobro církve, nikoli nás samotných.
někde v prostoru blízkosti apoštolského paláce. To pak budeme vidět dál, v kterých místech to přesně je. Na tomto letišťátku v Castel Gandolfu, tam jsem nikdy nebyl, ani jsem to nikdy na internetu nestudoval, kde tam je letištní plocha. A to se dá všecko pěkně také na Google vidět. Takže budeme nyní svědky toho výstupu svatého otce. Viděli jsme, že s ním tam také letí jeho dosavadní sekretář Monsignor Georg Genswein. Byly otázky dnes také, jestli on bude nadále sekretářem, jestli bude s ním, svatým otcem, tak to všecko ukáže čas, protože on byl jmenován prefektem papežského domu a to je funkce dosti důležitá, která nepadá s odchodem papeže a on musí tam také být, takže třeba až svatý otec bude pak bydlet ve Vatikáně, tam v tom domě, takže tam jistě bude k němu mít asi hodně blízko, ale také milí, děkujeme otci Františku Koutnému, který byl vicerektorem římského Nepomucena a doprovázel nyní let svatého otce, přílet do Castel Gandolfa. V této chvíli v pozadí slyšíme zvony diecéze Albano, které vítají příjezd svatého otce. Svatý otec po svém příletu byl krátce pozdraven biskupem diecéze Albano, monsignorem Marcelem Semeraro a také starostou města Castel Gandolfo. Svatý otec se rozloučil s piloty, kteří mu připravili poslední přelet z Vatikánu. V pozadí jsme viděli také kardinála Bertello. V televizi Noé provázíme svatého otce už 6,5 roku všemi jeho cestami. Mohli jsme doprovodit i tuto 25. května v roce 2006. Jsme poprvé vysílali návštěvu svatého otce Benedikta XVI. V Polsku. Od té doby mohli být naši diváci svědky všech papežových dalších cest, návštěv, bohoslužeb. A tak i pro nás jsou tyto chvíle velmi významné. Také my jsme mu mohli být dlouho na blízku. Zážitky z těch